jsem kocourek. Čau, Pavle. Já ti jdu představit, Lážo, Plážo, všechny naše bububu. Tak pojď, pojď se mnou, pojď, pojď. Dělej. Tak toto je tvůj oblíbenec. Čau. Čau, čau, brácho. Čau. Ahoj. Budeme spolu hrát ve filmu, co na to říkáš. No fakt? Já se bojím. Já nechci. Neblázni, budeme super stáří. Já nechci. Co ty na to, Pavle? No tak nic, tak ten nechce hrát, ale on ještě neví, že chce hrát. A tohle je... Ahoj. Ahoj. Tohle je malá Pavlínka. Ano, já jsem Pavlínka. Dobrý den. Dobrý den, madame. Enchanté. Comment allez-vous? Je ne parle pas français. Oh, pardon. Já jenom česky, no. Tak já jsem líná, víš, se učit nějaký jazyk, ale moc se mi líbí. Ty radši točíš filmy, co? Ti. Lumpárny, já jsem totiž hodně zlobí. Nech to. No tak. Tak jdeme dál, jo, Pavle. Tak, pá. Tak jsem se přežral dneska. Tak tohle je holka převlečená za kluka, aby ji kluci neotravovali. To jsem já, nevyváděj, to jsem já, kocourek. Nevidíš, že spím? A já jsem tě jenom chtěl představit Pavlovi. Pavlovi? To je Pavel tam, za kamerou. Nazdar. Máš moc pěkný hadříky. To je jenom můj pyžamo. A vysleč se. Tak ne. Je trošku zima, jo. Mně je taky zima, ale já mám pupíka, já mám pukový zásoby, já se můžu vyslíkat. Že je zima taky? No ne, není to. A tak když to už pěkně hladíš, tak můžeš aj víc. O, ty jsi dneska hodně snědl, že? No, já hodně papám. Čověčer, já mám hlad taky. Pojď se mnou, pojď ukázat ještě tamhle ty dva, ty pojď no, ti mám, tam ti nemám hrát. Ne? To víš? Prosímke. Ne, já tam nejdu. Nejdeš? Nejdu, já budu spát. Tak ještě jsem ti chtěl ukázat tam ty dva, ale oni jsou tak spokojený, že asi nechcou. My chceme. Jo, tak jdem. Tak pojď. Dobrý den. Pokaž se ze zadu. Dobrý den. Ta je dobrá, že? Dobrý den. Tak to je moje mamča. Dobrý den. Tak to je Zoro. Dobrý den, já jsem Zoro. Tak my tady bydlíme spolu. A jak se máte? Jak jste spolu dlouho? Strašně dlouho. Jo. Já ho znám jako že to by bylo můj sera. Jo. Že jo, miláčku. Lásko moje. Jak myslíš? A vy teda nemáte manželka? Ne, to ne. To já jsem... No, krásná kočička? No, já jsem trošku opelíchaný.
To víš, já nejsem takový fešák jako ty. No. A krom toho, já se tady tak rád procházím po schůdkách a zatím se nikdo nechce procházet se mnou. Chceš jít se mnou? Trošku, no. Ale padají ty katě. Ježišmarja, nedívejte se, zapnejte kamera. Však já zapla, nemůžu to vypnout. Tak už stačí.